Fakt? To máš na tyčku, víš? To je švík. Tak a hele, tady máš další čekače. A Ani, a teď ty řekni, že to nejlepší. To nebude tolika, ne? Hlavně zdraví. Mami. Děkuju. Že nás to ze stejnou nezabijou. Máte vycvičenou všichni. Teda, děkuju, viď? To jsme si přece říkali. Králky. To je krásný, viď? Děkuju. Hele, třeba. Dá to budeš vidět. Mame? Děkujeme, Eli, to je krásný. Eli, kdybyste chtěli taštu, podívejte se spolu. Já se to nauču. Hey, mister, you need to make some pictures, yes? Video. No, only YouTube video, but Physical pictures. Děkujeme, to je hezké. Don't worry, I'll take a picture this from is this. some very interesting gift because it is from your daddy, grandpa Wow. Mira. It was gift for our boys, and now it is back to you. A děda to dal klukům, nebo to Yes, bylo Mira. dědovo? It was from Mira to Děkuju, Kubík and Tommy. Děkuju. And here it is for you. You can make some nice, very long, or many bracelets, or I don't know. And here this is for water, you know it. Jo, tak to Yeah. bude party vodní. Yeah. And that's to have a nice sleep. You need to listen some very Na zdraví. Yes, it's the non-edible one, huh? Tak, a mám zpívat? Is this edible, Mommy? Is this edible? I don't know. I hope so. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Nitinko, hodně štěstí, zdraví. Taky docám teď, jo. Já do tamtlik. Yeah. All the kids, some of their we can wait. Ne, já budu mít rozdělíme.